Dobrý den, dámy a pánové, dneska tady máme zase Minecraft Hardcore číslo 3 a dneska budeme těžit, dneska ano, budeme těžit. A ten železný krumpáč nebudu vůbec používat, protože to je jenom na diamanty, takže jdeme dneska těžit vlastně. Doufám, že nenajdu nějakou trhlinu. Nebo byl bych rád, kdybych našel trhlinu, ale že se nevyplácí najít, prostě hledat trhliny. Okay. Doufám, že nebudeme někde. Tady to stačí. Já nemám night vision, jo, nemám night vision a já prostě vidím. S torčkama taky vidím. Jdeme bridge minovat, takže tady toto bude zajímavý, ty vogo. Já chci ale dneska najít železo, diamanty a redstone, protože redstone se vždycky hodí. Jenomže je potom problém, že no, teoreticky na kra... Ne, počkej, ne. Já nemám na crafting table, já potřebuju. Aby jsem měl na crafting table. A jestli se ptáte, jestli mám dům hotový. Ano, mám ho hotový. Samozřejmě mám ho hotový. Ale teď prostě prší. Takže jo, mám hotový. V podstatě takhle se mi to nějak nelíbí, jo. Ale už je to nějaký takový lepší, už je to lepší. Ale furt nemám dveře. Jenom si s dovolením natěžím, ne natěžím, ale vemu tady toto, vemu si furnejsku. A postel. Funny. Dobrý. Jdeme to zase minovat. Tak. A jdem zase zpátky minovat. A já jsem hlavně potřeboval dřevo. Potřebuju jenom jednu debilní věc. Ach jo, pro zrovna musí pršet. A já se tady necítím bezpečně. Protože, kámo, já se bojím creep. Dobře, tak to trochu nějak uděláme. Jo. Easy. Easy, já si jdu natěžit nějaký ten stromeček. Ježiš, ty pi... No, výborně. Yes! To bylo těsný jako kráva. Já se tady radši zadělám, protože se trochu bojím. Ano. Ano, tatí. Sorry. Okay. Pozor, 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 pozor. A teď zdrhám, zdrhám, zdrhám. Už jsem všechno potřeboval. Takže. No ty krásu, tam je zombíku. No. Komplikovaný to zase tak až tak není.
ale potřebuju se zadělat a jít zpátky na své místečko. Tu. Okay. Mood znamená stres nebo něco takového. Okay. Já si nechám radši ten štít. Ale takže, tady jsme někde skončili, ještě tam dole. Já strašně potřebuju najít to železo. A ještě další věci. Jestli něco nenajdu, tak budu tak zklamaný. Okay. Já mám vlastně ještě tady železo, ale to se mi hodit teď nebude. Já potřebuji najít hlavně dia, protože diamanty chce asi každý, že? Kopr. To jsem sice nepotřeboval, ale beru ho. Protože kopr se hodí na bloky koprové. A s tou můžeme dělat nějakou teda věc. Ale nechám to na vás. Ježiši. To bylo těsný k mé smrti. Typi. Ty vole. Tam creeper. Tady se docela bojím. Shifty, shift, shift. Creeper se tu nemůže dostat. No, takže mě se úplně klepou ruce. Mě se úplně klepou ruce a se bojím. Jsem si už jakože říkal, že tady toto je další konec. Tam je krývka. No nic, jdeme domů a uvidíme. Tady tohle už hrát nikdy nebudu. Ty vole. Vy nevíte, jak jsem ukakaný za ušima z tady toho. Je to fakt nechutný si představit, že v dnešní době je 1.19. Je 1.19. A v 1.19. je to fakt extrémně creepy. 1.19. má fakt extrémně nechutný zvuky a všemi to mota. Oh.
A víte co? Tady si nechám checkpot. Je jackpot. Checkpoint. Protože tady přece budeme dál proskoumat, ale až budu mít nějaké to vybavení, protože já nemám žádný armor. Mě úplně je těžko z toho. A mám 45 uhlí, okej. Mně se mu motá hlava z toho. Zachraňte mě někdo. No, ale jinak lidi, dejte like a odběr, protože tady toto si zaslouží like za to, že jsem našel jeskyni. No, ale je noc, takže já bych se vyspal. Jel jsem u té vesnice. Takže pode mnou se nachází kejvka. Okay. Okay. Sice jsme nic nenašli, lidi, ale to nevadí. Ty, kolik toho tady je? No, tak toho se nebojím vůbec. Ty dali damage. Může ten med nějak? Ne, nemůžu. To bych potřeboval sklen. Počkej. Crafting table, postel. Tady si dám postel. Crafting table si dám sem. Ne. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, dejte like, nebo myslíte si, že mám dělat ještě další. Tak můžeme, tak jako nesmím to risknout, no, musím to risknout. Jinak tady toto bude diskvalifikovaný. Celý ten Minecraft si diskvalifikuju. Mám ločku. Já potřebuju dvere. No jo. Myslíte, mně se to jako líbí, ale když se na to kouknete, tak nevypadá to teda v pěkném stavu. Tedy vypadá. Ale je to takový. Já to lidi příště opravím. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, dejte like, odběr se zvonečkem. A zatím čau.